Takže ahoj lidi, vítám vás u dalšího let's playe ze hry Minecraft 1.5.2. Jdeme hrát na single playeru. Nemáme žádný mody, jenom tak čistá hra. Založíme si nový svět. Tak, necháme to normálně na nový svět. Tohle taky necháme tak, jak je. A můžeme dát generovat náš svět. Musíme chviličku počkat, mám trochu pomalejší počítač. A ocitli jsme se ve stěžním biomu, což jsem nechtěl. Natěžíme si nějaké to dřevo. Trochu menší lagy, ale za to se to moc nezlobte, mám moc malou javu. Asi se divíte, proč jsem nedostal achievement, ale ty achievementy mám uložený z jiného účtu, takže ty achievementy, co teď udělám, takže se mi nebudou ukládat, musím tam udělat nějaký nový, který ještě tam nejsou. Takže si ještě uděláme si crafting table. Tak, uděláme si základní potřeby. Takže nejdřív si uděláme pár styků. Tak, nejdřív si uděláme meč. Tak, teď si uděláme sekerku a poslední si uděláme korumpáč. Mělo by nám to vystačit. A poslední si uděláme lopatu a můžeme se jít hledat náš domov. Zabydlíme se asi někde ve skále. Takže crafting table si vezmeme sebou. Uděláme to na normálním biomu, žádným zimním, ani na poušti a takový. Takže jakým směrem se vydáme? Vydáme se asi tímto směrem. Doufám, že najdeme nějakou ovci, aby jsme měli vlnu a nemuseli přečkávat noc bez postele. A jak jsem říkal, tak jsme našli 3 ovečky, takže můžeme mít vlnu. Teď jenom aby stály a neutíkali. Teď jsem tady. Tak máme první vlnu. Tak si ještě natížíme dřevo, aby jsme měli postel. A ještě si musíme pak najít nějaké místo. Kam zmizela. Snad neutíkáš pořád přede mnou. Neboj se. Já ti nechci ublížit, tak se neboj. A jde se jenom zabít. Tak. Máme druhý kus vlny.
si by to chtěl zabít jednu ovečku a máme na postel. Zastav. Už přejdeme všichni zdraví. A teď to doděláme. Jo, máme 3 vlny, což stačí na postel. Takže hezky položíme na hezký crafting table. A ještě by to chtělo natěžit dřevo, takže jak natěžit ještě kousek pár dřeva. Až natěžíme tady to dřevo, tak si děláme postel a můžeme si hledat náš doma. Máme bydle ve skale, jak už jsem říkal na začátku, takže doufejme, že nějaký vhodné místo najdeme. Tak a teď rychle nějaký crafting table. Tak, teď si děláme normální dřevo. Takže a uděláme z těch postel. Tak, máme postel. Teď zničíme crafting table a můžeme si jít vydat na dlouhou cestu. Určitě pokud byste chtěli, abych se vydal najít nějaký ten hrad, vesnici a takový, tak mi to pište do komentů. A nebo mi to napište normálně do komentů, jak chcete. Tak a jdeme hledat ten náš byt. Tady je jenom sněžný biom, takže doufám, že něco najdeme aspoň. Asi se zabydlíme sem, tady, takhle, tady hezky, tady v tom místečku, ale ještě tady musíme trochu upravit. Já bych to upravování nechal asi na off-screen, bych to tady upravil. Já bych se tady s vámi rozloučil, takže tímto se s vámi loučím. Ten, kdo ještě u mě nemá odběr, tak dole je tlačítko odběr, tak ho stiskněte. A nebo dejte like, to hodně pomůže v tvorbě videí. A já se tímto s vámi loučím, u dalšího let's play se s vámi budu těšit.